V galerii města Blanska byla v neděli 16. června zahájena výstava obrazů, kreseb a kvašů akademického malíře Vladimíra Vašíčka. Vladimír Vašíček se narodil v roce 1919 v Mistříně u Kyjova. Vyučil se dekoračním malířem a dále studoval školu umění ve Zlíně. Akademii výtvarného umění v Praze vystudoval u profesorů Vratislava Nechleby a Jána Želipského. Ve Svatobořicích a Mistříně nacházel modely dívek pro své figurální práce. V okolí Kyjova a Mistřína získával náměty pro svá krajinářská díla. Malíř se také zajímá o svět přírodních věd, poznatky z oboru a přeměn živé a neživé hmoty. Ohlasy těchto zálib a úvah ovládly často jeho tvorbu. Malby Vladimíra Vašíčka, klasika našeho moderního malířství, reflektují i mnohé pochybnosti a nejistoty,
ale vždy zhmotňují kladný vztah k životu a koncentrují vnitřní radost a uspokojení z tvorby. Autor se zúčastnil 70 samostatných výstav a nesčetného množství výstav kolektivních. Po letech šťastnějších i po perzekuci si nezapomeneme všimnout, že izolace umělce v prostředí jihomoravského venkova byla jen zdánlivá. Malíř udržoval kontakty se všemi kulturními středisky země. Neunikla mu jediná významná výstava v Praze, Brně, Bratislavě a ve Zlíně. Jakmile to politická situace dovolovala, počal čerpat výtvarné zkušenosti i v zahraničí. Radostný svět Vladimíra Vašíčka, naplněný dynamickými rytmy tvarů, melodií obrazového koloritu a ušlechtilou harmonií barevné hmoty, vyzrál časem. Umělec představuje svoji koncepci světa, snaží se postihnout svoji představu vesmírného řádu, v jehož intencích vzniká dílo a k němuž by mělo směřovat i veškeré lidské bytí. Dílo Vladimíra Vašíčka je nesporně klasickou bází historie českého výtvarného umění a bylo začleněno jako nepostradatelná součást celonárodního vývoje moderního malířství. Dokumentuje to i jeho zastoupení v galerních sbírkách českého umění a v početných sbírkách soukromých, což je nesporným vyjádřením společenského uznání i odborného hodnocení.